Dobrý večer. Takže moje jméno je Jiří Vlasák, jsem ze severních Čech. Jiří, kolik je vám let? Mně? 49. A jak dlouho se věnujete kouzlení, magii, čarám? V podstatě náhodou něco přes rok. Co na to říká vaše rodina? Na to natrváš rodina? Koníček? Já mám přítelkyni taky z Moravy, jsem si tady našel na Moravě. Máme 4 děti. No a kouzlení zrovna, že by byl jejich koníček, to ne. Těšíme se na vystoupení. Díky. Kam odešel? Pro hada. A pro kanty kožily. To bylo kouzlo zmizení. To se mu vydarilo. Jak přijdu na jeviště, jak budu na značce, tak vypnout, jo? Konečně dobré kouzlo. Hlavu nesloníš, lzizí. Dámy a pánové, přivezl jsem si kávičku z Čech, ale to se nedá. Ta je jako víno. Tady na Moravě víte, jak se dělí víno. U nás v Čechách se říká na červený a nebílý. Ale tady dá se, nedá se, nebo dá se sousedovi. Ale já bych ho dal naší sousedce. Ve souseda mám správnýho. Pane bože! Tady jsem si připravil, mám tady takovej... To nevydržím. Na kouzlení. Pokračujte. Uděláme pokus. Brno, 13.7.2011 Jiří Vlasák. Vykne. Podpiš se vnitř. Blahvy. Cože se stalo? Ten podpis je vnitř blahvy. Můžu se na to podívat? Můžete. Originál. No jo, ale vy jste to měl předtím přelepený. No to byla originál Vigneta. No já vím, ale to bylo vidět takhle. No tak co jsi měl dělat? Kouzlit, ne? No, tak jo. Kouzlit, jo. Ale originál víčko. Jo, já jsem se na to chtěl podívat, co to... Jdu. Nebylo. Na viděnou. Hodně štěstí. To nie je len tak, že vy sem prídete bez rešpektu, postavíte sa v tielku a po nožkách vlnených vytiahnutých až po kolena a myslíte si, že vy zoberete náš čas svojou hlúposťou a potom, keď vám to bude trápne, vy si odídete. Vy tu zostanete a budete počúvať, čo vám chce povedať pani Lucie Bíla, pán Martin Dejdar a čo vám možno na záver poviem ešte aj ja. Já chci jenom říct jenom kratičkou větu. Nejdřív jsem si myslela, že máte nefér ženu, která vás nepodpoří v tom, co máte rád. Ale možná mám pocit, že to je v obráceně. Ona vás má ráda, protože ona ví, že se před náma strašně schodíte. A nejen před náma a před tady tím úžasným divadlem, ale i před... Třeba vám udělá radost pan režisér a vůbec tam tady tu kravinu nedá. Doufám. To mi taky, protože vy jste ty svoje blízký urazil. Tím, že jste tady vůbec vystoupil. Fakt. Nás taky. Nás jste urazil, diváky a svoji rodinu. A svoje děti, což mě mrzí možná nejvíc. Děkuju vám za upřímnost. A přeju lepší vystoupení. Děkuju moc. Správte pre mňa vystúpenie zmiznutia. Naschránu. No, tak ste to slyšel. Tak som to slyšel. Pojďte takhle. Tak to bolo husté teda. Tak človek musí vydržať všetko.
No a toto se asi ľahko nepočúva, takéto slova. Ne, nepočúva sa to ľahko. Byl bych rád, kdyby to nebylo odvysílené, to řeknu na rovinu. Protože, jak řekl Jaroslávek, urazil bych těm rodinu a hodně blízkých. To bych nerad. Čiže vám samotnému je lúto to, čo ste urobili a súhlasíte s Jarom? Samozřejmě súhlasím s Jarem. Čo by ste o tom mysleli vaše děti? Chápili by ste za vás, keby to viděli v televizi? No určitě by jim to radost neudělalo a zřejmě by se stydili. Nebo trápilo by je to, tak bych to řekl. A nezaslouží si to. Ono je to od vás hezký, že takhle zpytujete svědomí, ale proč jste vůbec vlastně přišel, když teď říkáte, že je to asi pravda, co vám řekli? To jste nevěděl, že to může skončit takhle? To člověk nikdy neví, popravdě řečeno. To člověk nikdy neví. Ukazovali jste to vystupeně někomu před tím, jako jste přišli? Viděla to rodina? Rodina ne. Nikto ho neviděl? Ne. No, tak máte pred sebou teraz ťažkú situáciu, to vám nezavidíme. Mm.